Můžete se představit divákům? Kdo je Radek Novotný? Tak asi jednoduchá odpověď. Občan České republiky, otec tří dětí, ekonom. V podstatě myslím, že odborník za praktiky zahraničních koncernů, které se dostávají za jakoukoliv cenu k monopolu české vody. A to už nejenom v České republice, ale i v zahraničí. A zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě a člověk, který se rozhodl, že se tomuhle tomu, co se tu děje, bude bránit a brání. Jste absolvent Vysoké školy báňské. Obchodoval jste s cennými papíry. Přes podnikání jste se dostal i k vodárenství. Jak to probíhalo? Ta cesta je v podstatě i logická, protože cenné papíry, akvizice, fúze spolu už se souvisí. Založil jsem firmu, která se tomu věnovala. A díky tomu vlastně jsme se dostali i do pozice, že jsme dělali pro vodovody, kanalizace Prostějov organizaci veřejné obchodní soutěže na vstup investora do vodovodu a kanalizace Prostějov. A tím se vlastně spojila činnost, kterou jsme předtím dělali z vodárenství. A díky této zkušenosti jsme v podstatě zjistili, že ty subjekty, které tady přichází a jsou politiky prezentovány jako strategičtí investoři a nebo firmy, které to tady nějakou formou zachrání, tak nejsou strategičtí investoři a rozhodně nám nepřichází pomoct, oni si přichází dělat vlastní biznis. A toto poznání vedlo k tomu, že jsme vlastně mě vedlo k tomu, že jsem udělal analýzu celého českého vodárenství někde v roce 2001 a zjistil jsem, že ten problém, který my jsme narazili na něho regionálně, tak je vlastně celorepublikový. A pak už to následovalo velmi jednoduše, protože přišla situace, že jsem poslal analýzu na ministerstvo zemědělství, financí a vnitra, ve které jsem doložil, že ty koncerny některé skupují české vodárny protiprávně. A do tří týdnů mi zhořelo tady u baráku auto i z garáží a to jsem pochopil, že se evidentně rozjíždí něco, co evidentně nechci, aby moje děti nesly na svém hrbu. Jo. Je voda běžná komodita a je vůbec morální s ní obchodovat? Není a není. Co bylo tím rozhodujícím momentem, že se česká voda mohla dostat do rukou nadnárodních koncernů? Naivita, kolaborace, velké nadšení, někdo přijde, zachrání nás, bude to někdo dělat líp než my. A rozhodně v některých případech korupce anebo ochota některých politiků jít na ruku zahraničním firmám nebo překupníkům s tím, že z toho mají osobní prospěch. A nemusí to být jenom penězích. Jo? Ten osobní prospěch může být i v tom, že zaměstnají jeho ženu nebo jeho syna, nebo že se dostane do Evropského parlamentu, protože mu někdo zaplatí kampaň a podobně. Ta korupce může probíhat, nebo ta forma motivace může probíhat různou formou. Je za prodejem českých vodáren nadnárodním koncernům korupce, či jen pohodlnost, nevědomost a neochota postavit se za zájmy občanů České republiky? Já bych řekl A, B, C, D, to všechno, co jste řekl. Samozřejmě tu korupci prokážete velmi těžko, ale velmi přesně se k tomuhle tomu vyjádřil dnešní senátor pan Čunek, který řekl, podívejte se, jsem přesvědčený, že všechny provozování vodovodu a kanalizace, které přišly na ty koncerny nebo prodeje vodáren, provázelo to tež, co provázel Vsetín a za mnou byli několikrát, nabízeli lecos jenom o to, abych prodal akcie a nebyla to jenom jedna firma. Myslím si, že se to děje po celé České republice. Já jsem o tom přesvědčený, víc než přesvědčený, protože prosím vás, kdyby to byl majetek těch jednotlivých politiků, tak s vlastní studnou toto v životě neudělají. Jiné vysvětlení máte? Nemáte. Prostě ta motivace politika něco udělat a jít dokonce proti zájmu lidí musí být obrovská a na rovinu je tady
Dokonce vyšel k tomu i článek v nějaké příloze Hospodářské nebo Mladé fronty, kde syn anglického člena parlamentu, sněmovny lordů, v té době Brooker, říká, že kdybyste věděli, co se dělo ve východní Evropě nebo v České republice v rámci vodárenství a jaké jsme měli motivace k tomu, abychom prostě se dostali k těm vodárnám, tak byste pochopili, že se děli neskutečné věci. A to ten článek on přímo sám jako některé věci z toho popisoval. Takže realita, kterou znám, realitu, kterou popisují někteří politici a realitu, kterou popsal i dokonce i tenhle ten člověk, jak kdyby z té druhé strany, všechno to dává stejný obrázek a stejný výsledek. Můžete popsat příběh české vody od revoluce dále? Obrovský nevěstinec. A teď trošku blíž. 93. rok, 89, 93, privatizační vlna, stát nic neumí, volný trh, hesla liberalismu. Lecos z toho je, prosím vás, funkční a užitečné, ale podle mého mínění to nepatří do strategických prostat, strategických odvětví, energetika, teplárenství, plynárenství, vodárenství. Bez toho prostě podle mě stát není svobodný a vidíte to už dnes to vidíte na té energetice, kde dokonce máme majoritu v ČEZu, vlastníme elektrárny a někdo, Bůh ví kde, jaký spekulant rozhoduje o tom, že lidi dneska místo zálohu 2000 platí 14 000. A otázka, co budou platit potom reálně. A v okamžiku, kdy o toto přijdem, tak prostě nejsme svobodný stát. To je můj názor a myslím si, že spoustu lidí, kteří tohle budou poslouchat, se pod to podepíšou a říkají, že už toho bylo dost. Takže začátek. Socialističtí prognostici zavádějí kapitalismus. Myslím, že jsem řekl v podstatě lecos, vysvětlil lecos. Proběhlo to tak, že státní podniky byly rozděleny, to byly původně krajské vodárny velikosti krajů, byly rozděleny na řádově 52 okresních vodáren s tím, že státní podniky byly zrušeny, převedly se na okresní vodárny, které dostaly města, obce, akcie, vznikly z toho akciové společnosti a regionálně se to rozdělilo podle infrastruktury na počet akcí. Ve vlastnictví měst a obcí pořád ještě velkou veřejného sektoru. Problém je v tom, že ti starostové mají dost svých starostí, nerozumí tomu, nejsou jednotní, někteří jsou ochotní naslouchat různým podbízivým nabídkám, někteří jsou leniví, protože nechcou nic řešit, část z nich si z toho dělá vlastní biznis. A když vezmete celé to spektrum, část z nich je ochotná to bránit, část z nich chápe, že to je strategické, ale prostě nejsou schopni jednotného šiku. A čím více do toho lidi mluví, tím méně ten konsenzus se dá najít. Takže z pohledu toho to vedlo k tomu, že koncerny velmi rychle pochopili, že v okamžiku, kdy přijdou lákavé nabídky, tak nejlépe je vyvést pár těch starostů někde do Francie, ukázat jim nějakou čistírnu, něco jim nabulikovat, mezi těma lidma vytipovat ty nejvíce náchylné ke kooperaci, když to budeme říkat touto formou. A tito lidé potom zevnitř z těch vodáren začali připravovat v podstatě to, že se to dostane do rukou zahraničních firem. To znamená naši vlastní lidi. Ten koncern nikdy nic nezmůže, dokud mu nejdou na ruku naši politici. Protože politici drželi v 90% nebo 100% těch akcí v těch vodárnách. No a pak už se to rozjelo prostě nejdřív formou toho, že někdy se uzavřely pohybné smlouvy, kdy nikdo nic nevěděl a uzavřelo to představenstvo s koncernem. Příklad Olomouc, kde najednou jste přišel na valnou hromadu a zjistil se, že ta městská vodárna už není, je městská vodárna, ale už nic nemá, všechno je vyvedeno na koncern, nebo všechno má v rukou koncern. To potom zjistili, že je problém, protože samozřejmě ty města se začaly bránit. Tak přišli s jinou variantou, nabídli odkup akcí, které nešlo koupit. Podvodný systém smluv, který jsme už jsem prokázal u soudu, že to byly v podstatě opravdu neskutečné smlouvy. A šlo o to ovládnout těma fake smlouvama
celý ten systém, tu vodárnu, vykuchat z ní odboj, zrušit ty lidi, kteří by byli ochotní to bránit v orgánech, dosadit tam vlastní lidi, kteří budou, buď mi půjdou na roku, nebo tam dám vlastní lidi, kteří to budou dělat, a ti pak připravit dlouhodobé smlouvy a já sám ze sebou uzavřu smlouvy na 30 let. A pak poslední varianta, to je Severní Morava, to je, jste na Severní Moravě, tak to je úplně nejšílenější šílenost, protože tady jsme nejenom uzavřeli jako špatné smlouvy, nebo jsou uzavřené špatné smlouvy, tady se prodalo všechno. Tady se prodaly i ty studny, i s těma trubkama, i právo prodávat vodu. Takže tohle to je systém, který byl zaveden naštěstí, nebo myslím si, že jsem tomu hodně pomohl. Já jsem to pochopil v roce 2002, začal jsem informovat politiky, že nám koncerny skupují prostě městské vodárny protiprávně, protože pozor, ty akcie byly nepřevoditelné, ten stát si tam nechal záklopku a řekl, že akcie vodáren jsou převoditelné pouze mezi stávajícími akcionáři, mezi městem a obcemi. To znamená, vlastně nikdo zvenku nemohl tu vodárnu ovládnout a už vůbec si s ní nemohl vyvést tržby, peněžní toky a zisky. Jo. Reálně je, že 70% českého vodárenského trhu, obchodování přibližně, dneska už je to trošku míň, mají v rukou zahraniční koncerny a nikdo z politické garnitury za posledních 20 let se tomu nediví, přitom je to v rozporu s principem, který tady byl v tom roce 2000 zaveden. Pozor, polovina republiky se podařila ubránit, protože existují taky rozumní politici, to se budete divit všichni, ale je to tak, napříč politickým spektrem. S lidmi z ODS jsme bránili někde vodárnu proti lidem z ODS, s lidmi z ČSSD jsme bránili vodárny proti lidem z ČSSD. Pan Hamáček je člověk, který bránil vodovody kanalizace Mladá Boleslav v roce 2003-2004. Pak se jako ministr vnitra ovšem bohužel rezignoval na to, že by to dělal pro celou republiku. To skončilo tak, že dneska je to rozděleno geograficky tak, že polovina vodáren je v rukou měst a obcí. Za to moc děkuju, protože na rovinu nebýt těch rozumných politiků, tak mohl jsem vykládat, co chtěl, předkládat, co chtěl. Neměl bych tu sílu jako to sám zvládnout, ale myslím, že tak 10 okresům České republiky jsem informacemi hodně pomohl k tomu, že ti zastupitelé byli schopni se ubránit těm opravdu velmi kvalitně PR-ově připraveným materiálům, které tvářili se, že tady přichází někdo, kdo prostě pro nás udělá všechno z hora dolů a budeme se mít jako v ráji a už nebudeme muset nic řešit, budeme jenom sedět a ležet na tom lehátku a opalovat se a dívat se, jak to někdo pro nás krásně spravuje. Voda a přístup k ní je strategická záležitost. Stát by ji měl chránit jako oko v hlavě. Je tu z těch u moci vůbec někdo, komu na české vodě záleží? Vy jste se hezky zeptal, protože jste se zval přesně. Vy jste se zeptal u moci a já říkám, že u moci ne. Jestli někdo brání vodu, a řekl jsem, že napříč politickým spektrem, najdete rozumné lidi v SPD, najdete lidi rozumné v ODS, v KDU, v ČSSD, prostě všude, v každé politické straně. Ale já vždycky říkám, že má zkušenost po 20 letech je tato. Co se týká obyčejně toho spektra politické strany, tak je to 5% velmi slušných lidí, kteří budou dělat cokoliv za to, aby se to dalo. A je úplně jedno, o jaké straně se bavíte. 5% neskutečných gaunerů, kteří zprivatizují vlastní maminku s babičkou, s dědečkem, se vším, je za vlastní prospěch a jim to v podstatě jedno. Jo, jsou to psychopati, kteří prostě za prachy udělají všechno. A 90% lidí, ve kterým je takové spektrum té duhy, kde jsou lidi, kteří teď se tomu nemůžou věnovat, protože jsou odborníci na něco jiného a řeší něco jiného a nemají na to prostor. Někdo to není schopen pochopit, někdo prostě by se tomu rád věnoval a říká si počkám, ale mám málo informací. Pak jsou tam lidi, kteří nikdy nic nepochopí, protože ani nic chápat nechcou. Pak jsou leniví, pak jsou tam takoví, kteří jsou rádi, že tam vůbec jsou a ví, že když budou mluvit, tak už příště na té kandidáce nebudou, takže drží pusu a krok. A touhletou cestou bychom mohli vzít to spektrum. A těch 5% a 5% to je to obecné schéma té politické strany. A když jdete, čím jdete výš, tak se ty procenta zhoršují ve prospěch těch darebáků. Když vodárnu spravuje cizí subjekt,
Kolik peněz zaplacených občany se dostane zpět do českého vodohospodářství a kolik se vyvede? Prosím vás, to je samozřejmě individuální podle vodárny, podle toho, jakou ziskovou marži si ta vodárna do té kalkulace ceny vody napočítá. My jsme to spočítali od roku 2010 do roku 2019. To bylo, myslím, nějakých 23 miliard odešlo do zahraničí. Průměrná zisková marže se v České republice u městských vodáren pohybuje na úrovni kolem 5%, 3% a 5%. Někdy víc, když dělají potřebou peníze třeba na velké investiční projekty, spolufinancování k financím dotaci. U zahraničních koncernů na severní Moravě není neobvyklá zisková marže 40%. U některých je to 20, u některých je to 13. Samozřejmě pozor, jedna věc je inkaso zisku z vodného stočného a druhá věc jsou ještě další příjmy, které souvisí s investiční činností, s objemem peněz, které oni spravují. Oni spravují od v podstatě investice v řádu kolem 16 až 20 miliard ročně. To znamená, některé věci tečou oficiální cestou ziskově a některé peníze tečou z toho nákladově. A ty peníze jdou subdodávkama formou spřátelených firem nebo se investuje něco a oni řeknou, ne, my to nebudeme investovat, to je vaše, zainvestujte to vy. Ale jim to potom zvyšuje, když to doinvestujete, tak jim to zvyšuje ziskovou marži, oni to provozují. To znamená, bere se, že ročně oficiálně odtéká 1,5 až 2 miliardy korun do zahraničí. Což je objem, po třech letech z toho postavíte čistírnu pro Prahu. Za své upozorňování na pravdu o vodě jste pocítil důsledky doslova na svém těle a svém jméně, pověsti. Co se stalo a měl jste někdy chuť to raději vzdát? Dívejte, v okamžiku, kdy mi zhořelo to auto a já jsem tady měl v tu dobu dvě malé děti, tak na mě tyhle ty věci fungují úplně naopak. Jako jo. Já jsem si říkal, jako pánové, tak tohle děláte obrovskou chybu, protože doteď jsem si myslel, že to je prostě částečně hloupost, částečně naivita, částečně nějaká lumpárna. Ale teď už vím, že to je jenom lumpárna. Takže tomuhle tomu ustupovat rozhodně nebudu. Když přišel fyzický útok, a ten přišel v podstatě tady, to moje žena u toho taky byla, taky se jí to trochu týkalo, tak jako jasně, byli dva, přiletěli ze zadu, já jsem to nečekal od té doby, ale pro mě to bylo jako opět potvrzení toho, že evidentně dělám něco dobře, protože v okamžiku, kdy by jim to nevadilo, a kdybych neměl pravdu, tak tohle to přece nenastalo, jako nemusí nastat. Jo? A evidentně někdo nechce komunikovat, jako nechce, aby se o tom ti lidi dozvěděli. No a pak, jako když přišly ty rozsudky, nebo když přišlo křivé trestní obvinění, tak tam mě potěšil státní zástupce, který popsal přesně to, co si o tom myslím. Jako jo, v okamžiku, kdy někdo od vás tvrdí, že dva roky dozadu jste něco spáchal, což víte, že jste nespáchal, tak prostě za prvé logika je, prosím vás, proč s tím přicházíte na policii po dvou letech. A za druhé, když už teda, tak jak to, že je tam situace, že ten člověk by vám něco sliboval, co není schopen prosadit, to by musel být magor, jako jo? Protože já jsem trval na tom, že jestli vstoupím do nějaké mezirezortní komise, tak nebudu mít výkonnou pravomoc. Já jsem říkal, můžu navrhnout. A to tehdy jsme seděli s panem Sobotkou a možná by vám to potvrdil, že jsem řekl, pane Sobotko, já vám do té komise vstoupím, ale nebudu mít žádné peníze za to. A hlavně nebudu mít žádnou výkonnou pravomoc. To znamená, když navrhnu vyřešení problematiky českého vodárenství, vyřešíte tak, že zastřelíte Václava Klause, tak schválit zastřelení Václava Klause musíte vy. Rozumíte tomu? A on se usmál tak jako teďka vy a říká, rozumím. Jo? Takže já jsem věděl, že prostě nepůjdu za mafiánama, nebudu jim nabízet, že něco zařídím, když to nejsem schopen zařídit. A sám jsem dělal všechno pro to, abych to nebyl schopen zařídit. Já jsem mohl navrhnout zastřelte Václava Klause, ale odsouhlasit by to museli oni. Jo? A zrealizovat by to taky museli oni. Jo? Takže z toho důvodu vám říkám, že všechny tyto věci, a samozřejmě, že jsem zvažoval, jestli, když mi řekli, když mě tu zmátili, tak jako podmínka potom byla pak za 14 dnů vám zastoupit cestu na nějaký chlap, který vám řekne, pane Novotný, máte to zapotřebí, jako jste inteligentní, rozumíte spoustu věcem.
Jako uvědomte si, že vaše žena vozí jedno dítě tam a druhé dítě tam. Moje žena vozila jedno děcko do školky, druhé do školy. Ten člověk mi to popsal. Já jsem měl z toho chlutího, samozřejmě toho chlapa sejmout, podržet, zavolat policajty. Za prvé jsem nevěděl, kolik jich je kolem mě. A za druhé jsem věděl, že by se obrátilo proti mě to, že mám nějaké taekwondo a tyhle ty věci. On by se hodil na 14 dnů do nemocnice a já už bych se nikdy nějakou škralupu nezbavil podobně a samozřejmě by všechno popřel. Ale v tu chvíli zvažujete. Ale já jsem měl ještě pár věcí, které souvisí právě s bojovým uměním podobně. Já jsem si zalez na týden do tmy. A šel jsem tam řešit víceméně jiné věci, ale tohle to tam vyplavalo na povrch. A ta paní tam položila tehdy velmi zajímavou otázku, protože jsme se dostali k tomuhle, když mi donesla jídlo, tak jsem je zeptal, pane Notný, dovedete si představit, že se vám nepodaří, protože lidé nepochopí, o čem mluvíte. Ta společnost na to nemusí být připravená. A já rozumím to, o čem mluvíte, ale oni ti lidi to nemusí vědět, že se vám to nepodaří, než umřete. A já jsem tehdy říkal, první moje reakce byla, mi se to podaří. A víte, co mi ta paní řekla tehdy? Tak popřemýšlejte o tom, jestli jste na správném místě. Narážela na moje ego. Jo? Tak vám můžu říct, že jsem se tehdy v podstatě v té tmě jako dost složil, že mi trvalo tak 2 dny, než jsem se z toho jak kdyby vybrečel, než to šlo se všechno ven. A pak jsem mi v hlavě srovnala to, že do toho půjdu i za cenu toho, že ti lidi to třeba nepochopí. Že prostě já udělám maximum pro to, aby to šlo. A už nehodnotím, od té doby ho nehodnotím, my jsme se tady před chvilkou na to podobné téma bavili, jak reagují lidé. Prostě od sebe odvést maximum a pokud to lidé pochopí, tím líp. A myslím, že to začínají chápat. A myslím, že to začínají chápat i ti soudci. A věřím tomu, že to začíná chápat i čím dál tím víc politiků na té nižší úrovni zatím. Zaznamenal jste vítězství u soudů. Na čem obvykle nadnárodní koncerny pohoří a s jakými absurditami se setkáváte v kauzách prodeje vodáren pryč z českých rukou? Pohoří především ti politici, protože ty smlouvy uzavírali politici a pohoří na tom, že to je celé postavené na lži. Na podvodu a na manipulacích. A pohoří na tom, že spolehají na to, že lidé, že my nejsme důslední a že nemáme zaarchivováno, že nemáme doloženo, že jsme nepořizovali zvukové záznamy, že jsme nedokumentovali, co kde vyšlo, že zastupitelé nám neposkytli informace. To znamená, že to stojí na tom, že my budeme mít důkazní nouzi. Jenomže tím, že jsme šli do toho důsledně, už od toho roku 2000 a průběžně všechno archivovali, a moje důkazy jsou, já mám důkazy předané novinářům po celé republice. V okamžiku, kdyby někdo zlikvidoval Novotného, tak si nepomůže, protože jsem s některými novináři jako vysloveně domluvený na to, že v tu chvíli to všechno jde ven. Takže pohořeli na tom, že se prostě řekla pravda. Kudy vede cesta Čechů zpět k české vodě? Jaké milníky na ní už máme za sebou a co naopak před sebou? Co se ještě musí stát, aby naše voda byla zase naše? Jednu věc musím vysvětlit. Voda je naše. Nebo tak, voda nebyla nikdy zprivatizovaná. To je velká záměrně šířená lež mezi občany, aby lidi rezignovali na to, že to jde napravit, nebo aby neřešili to, že to vlastně, že to jde napravit. Proč by to, jak, když už to někdo prodal, když prodá někdo vodu, to už nikdo zpátky neprodá. Prostě byli to idioti, ale tohle samozřejmě z druhá strana nebude taková, jako že by to byla ochotná prodat. Prosím vás, ne. Voda je vlastně nikomu nepatří, voda není ve vlastnictví. Voda je pod správou státních podniků povodí. Infrastruktura, kterou tu vodu dovádíte, ať už k tomu občanovi, nebo potom od občana na tu čistinu, abyste ji vyčistil, tak taky je z 90% v rukou města a obcí. Ono je na tom to nejkrásnější, v podstatě my jsme udělali to, že jsme k té studni postavili nějakého frajera, riverejovaného z Francie, z Rakouska, ze Španělska, z Japonska a ten nám z naší studni prodává tu naši vodu, jo? A za to kasíruje ty prachy. To znamená, v podstatě někdy zjistíte, že ho tam ani nepotřebujete, anebo dobře, ať tam stojí český frajer, náš frajer, který pracuje pro to město a tomu rád zaplatím za to, že tu vodu vyčistí nebo dodá a zkontroluje její kvalitu.
A samozřejmě on ty peníze, pokud skončí v té městské vodárně, tak ta městská vodárna ty peníze použije tady v republice, neskončí v cizině. To znamená, odpověď na vaši otázku je ve smyslu v tom, že problém, který nastal, je v tom, že v podstatě se oddělilo neoddělitelné prodej vody od studny, od budování kanalizací a podobně, což je účelový krok udělaný proto, aby na tom ten, kdo je v tom mezičánku, z toho mohl sát peníze. Jak moc záleží osud české vody na ochotě či dokonce odvaze jednotlivce, politika, soudce, aktivisty a jsou tyto odvážné ostrůvky schopny rozložit celý systém? Jsou. Jedna věc je, důkaz o tom je vodovody kanalizace Přerov, vodovody kanalizace Kroměříž, vodovody kanalizace Náchod, Pardubice, Mladá Boleslav, Trutnov, Hodoň, Břeclav. Mám pokračovat? Vždycky se objevilo, já jsem do všech těch regionů, i do těch, kde se to nepodařilo, Hradec, Zlín, Kladno, jo, Prostějov, vždycky jsem posílal podklady, kde jsem informoval o tom, co se děje, a byly dvě reakce. Pane Novotný, děkujem, anebo už nám nic neposílejte. To je ta lepší varianta, jo? Je jasné, že ti lidi nechtěli žádné informace. Nebo se ty informace k těm zastupitelům nedostaly. Stojí to vždycky všechno, co člověk udělá, je člověk schopen napravit, pokud se proto rozhodne. Samozřejmě ne jedinec, ale ten jedinec může být ten impuls, to první kapka. A to moře se taky skládá z kapek. Jo. To znamená, v okamžiku, kdy se najde rozumný zastupitel, který se začne ptát, který dostane informace, je ochoten tomu věnovat čas, energii, úsilí a brát to v té komunální sféře touhletou cestou, nebo rozumný zákonodárce, který zhora upozorňuje, že máme pravdu, že ten problém tady existuje, nebo rozumný soudce, který řekne, že takovýhle nevěstínec za svých x let soudnictví ještě neviděl a že to, co je, je obrovský tunel. Takové soudce tady máme už dneska. Nebo státní zástupce, který řekne, že uzavření smluv ve VAKu Prostějov je v podstatě likvidace, ekonomická likvidace té společnosti. A mezi tím se pohybující blázni, jako jsem já, myslím v dobrém, já se nepovažuji za blázna, já se považuji za úplně normálního člověka, ale v tom, že samozřejmě všichni se mě ptají, pane Bonovodní, co za to máte? Já říkám, co za to mám? 20 let zkušeností, hodně dobrých vztahů mezi spoustu lidmi po České republice. Myslím, že když jsme teďka dávali sbírku, jsme dělali sbírku na druhý krok z petice, tak se vybralo od lidí, od obyčejných lidí, po stovkách, po dvou stovkách, 600 tisíc korun. Já jsem opravdu jsem seděl a chvíli jsem důmal, protože to se vybralo za měsíc. A my potřebujeme dát dohromady asi 1,5 milionu na to, abychom mohli dotáhnout to, že všichni poslanci a všichni senátoři dostanou důkazy formou, kdy nebudou moc říct, že něco nedostali, že něco neví. Rozsudky, důkazy, stanoviska soudců, stanoviska těch státních zástupců. A současně bude zdokumentováno, tento politik se k tomu staví takto, toto dostal, toto říká, toto dělá. A lidi budou vědět, koho volit, skončí volby naslepo. Takže se zkombinuje, propojí se to morfologické pole těch jednotlivců, protože ono to navazuje, ono to je propojeno, ono se to vzájemně ovlivňuje. A najednou zjistíte, že tady těch darebáků, těch 5% darebáků nemá pole, jenom neinformovanými lze manipulovat. Proto si myslím, že opravdu to lze a důkazem je i Francie a Německo, kde se, myslím, 72 francouzských měst se vrátilo do rukou měst a obcí, jo. Nebo správa vody. Máme v otázkách správy vody, kde si brát příklad? Jsou země, kde mají toto vyřešené dobře a v zájmu občanů? Je to v České republice někde s vodou lepší než ve zbytku země? Přibližně půlka republiky funguje na principu veřejná služba. To znamená, vodovody, kanalizace, ta společnost je sice akciová společnost, to znamená podle obchodního zákoníku společnost založena za dosažením zisku, což je ze zákona vlastně podmínka podnikání. A proto my třeba v té petici
prosazujeme, aby se z toho úplně zrušilo podnikání, aby se z toho staly veřejné prospěšné společnosti. Neříkám neziskové, veřejná prospěšná má za cíl budovat veřejný prospěch, aby to byla veřejná služba, aby to nebyl podnikání za zdrojem dosažení zisku. Jak ta modla toho zisku, z toho se, pardon za ten výraz, ale myslím, že to my všichni, kdo to teď posloucháte, řeknete, z toho se jednou poserem, pokud budeme všichni říkat jenom, že prostě zisk. Jo? U strategické suroviny, pokud je základ správy strategické suroviny je zisk, tak spějem do pekel. Takže si myslím, u strategických surovin, a energetika je toho taky důkaz, by to mělo být veřejná služba, všichni lidi to zaplatí, všichni lidi to můžou vybrat, nemají žádnou konkurenci, úvody v žádném případě konkurence žádná neexistuje, takže v tu chvíli, ať to slouží těm lidem, kteří to platí. A odpovědě, to je ta Česká republika a to zahraničí, možná ještě lepší příklad, tak ne, neříkám lepší, ale jiný příklad, který můžu uvést, je ještě starý Izrael. Izrael rozhodně tvrdí jednu věc. Jestliže někde funguje socialistické nebo vlastnictví veřejné, nadřazené nad soukromým a správa, tak je to vodárenství. A jedině tohle se nikdy nebude privatizovat, protože jinak by Izrael neexistoval. Když to zvedete, že to začínalo s nějakýma 300-600 tisíc lidma, dneska tam žije, myslím, 10 milionů lidí, kdyby tu vodu, kdy oni investovali tolik peněz do infrastruktury, že Suezský průplav proti tomu je investičně jako sranda, jo? Ale na tom nic není špatného, to tak prostě je. A mohli se to dovolit jenom proto, že těm lidem garantují, že co se od nich vybere, to skončí právě v tom vodárenství. Proto jsou ty lidi ochotní nést ty peripetie toho, že se řeší sucho, tak se musí zainvestovat, tak to zdraží. Proto každá kapka vody, která spadne na střechu do vašeho kýblu, tak v Izraeli je ve vlastnictví státu. Souvisí váš boj za českou vodu s vlastenectvím? Co pro vás znamená pojem vlastenectví? Já bych úplně neřekl, že vlastenectví v logice zprofanovalo slova vlastenectví, jo? Protože to zneužívali, komunisti to ve velkém zneužívali. Dneska to sleduju, že někteří lidi, kteří podle mě nemají pojetí vlastně o státu, ale souvisí se svobodou. Já si osobně myslím, že když chcete dobít hrad, kdo chcete dobít zemi, tak ji odřízněte od vody. A v okamžiku, kdo má v rukou vodu, tak ten rozhoduje o tom, co bude. Tam můžou být obrovské hradby. Můžou tam být vynikající technologie. A já vám říkám, že za 3 dny, když vás odstřihnu od vody, vám ta technologie je úplně k ničemu. Jo. Protože prostě pak už nebudete řešit nic jiného než tu vodu. Jo. A myslím si, že to je vidět na těch historických filmech. Když jste nechtěl opravdu obětovat hodně, hodně vojáků, tak jste našel zdroj vody pro ten hrad. Odstřihl jste ten hrad do té vody a oni to vzdali. Jako. To znamená, já říkám vždycky, voda je život a můj život, ani život mých dětí rozhodně do rukou koncernu ani překupníku nepatří. Na co jste jako občan České republiky hrdý? Myslím, že máme dost velký objem inteligentních a chytrých lidí. Problém je, že vždycky přišla nějaká období, kdy ti chytří lidi šli do světa, protože se tady dělo svěnstvo. Je pro mě neskutečné to, že se vždycky najdou další v nové generaci. Myslím, že když vezmete počet lidí, kteří byli na počet obyvatel, ať už je Nobelova cena, nebo to, co přinesli pro pokrok státu, tak že se tady jako rodí chytří lidi. Problém je, že tady nezůstávají. Nebo dost často byli nějakou formou donucení odejít, jako mám i bez rodiny. A myslím si, že když vemu srovnání zemí, které žijí, mě zajímá dějepis a historie, takže jsem se díval, jak je možné, že přežila Korea mezi Čínou, Mongolskem a Japonskem a Portugalsko mezi Anglií, Španělskem, i když jako trošku jinak, ale i tohleto země, tak máme spoustu společného. A v podstatě si myslím, že kromě té naší připosranosti, a to si myslím, že je nejhloupější vlastnost, kterou máme, já nemám račvejka, jo? Protože si myslím, že to nám dělá z toho prostě to, že se nejsme schopni bouchnout do stolu a říct jako a dost. A nedržíme při sobě, protože sem tam si říkáme, ať soused vyzdechne koza, tak je to lepší, než já. Ne, že ať máme oba kozu. Tak si myslím, že tohle je přesně
to, co mi vadí na tom národu, ale můžu vám říct, že třeba teď tomu ta situace s tím covidem jako hodně pomohla, lidi pochopili to, co říkám celou dobu, prosím vás, pomoci musíme sami. Svět přeje těm, co se z toho neposerou. A druhá věc, za nás to nikdo neodmaká. Na to zapomeňte, že za vás někdo něco udělá. A potom možná, když tomu jdete v ústretu, tak se objeví i někdo, kdo pomůže, nebo něco, co tomu pomůže. Ale prostě pojďme makat, vykašleme se keci, nechme prostě na politicích. A u politiků hodnoťme výsledky a činy a ne řeči. Vám odvaha dle všeho nechybí. Jak je na tom s tou odvahou náš národ? Samozřejmě, paušalizovat je problém, jo? Nálepkovat je problém. Nám trvá, dívejte se, Habešané se sebrali a šli se bránit. Lidi, kteří, já nevím, 300 u Termopil, šli se bránit. A věděli, že nemůžou vyhrát. Ale na rovinu, oni vlastně vyhráli. Jo? My si myslím, že největší zlom pro naši republiku byl 38., který si neseme jako stigma pořád, protože my jsme se o tom na začátku trošku bavili, že geneticky prostě si, ať chcete nebo nechcete, to táhnete za sebou. A já si myslím, že tehdy zlomili našim chlapům, našim rodičům prostě páteř. A proto jsme ochotní se ohýbat, proto jsme zažili. Samozřejmě ta zrůdnost toho systému, který tady byl předtím, což je, řeknu, Horáková, nebo, a to není jenom ten příklad, tam je spoustu bezejmenných, o kterých se nemluví, který prostě byli likvidováni ať už za fašismu, nebo potom za tom komunismu. To je prostě samozřejmě něco, co těm lidem ten hřbet ohýba dál. Jo? Ale nemyslím si, že to je věc, že jsme zbabili jako národ. Nemyslím. Myslím si, že Češi jsou hrdí. Problém je v tom, že jim trvá strašně dlouho, než se naserou. Co byste vzkázal nadnárodním korporacím držícím v ruce kohoutek od české vody? Adie. Máte nějaký vzkaz pro ty u moci? Hrnaně. Máte nějaký vzkaz pro běžného občana? Lidi, nebojte se, všechno se dá napravit, pokud se spojíme.